digamos, está de allá. Ustedes con pies hoy. No, zase je tady, zase drža. Jo, asi to sundám a zkusí si tam vlézt, jestli se tam vejde. No, bude to na těsnu. Jo, dneska jsme tady měli letecký den. Bude má, aby nebylo napevno. A vlastně tady to všechno bude, to byl metr, tady to všechno nahoře bude. Bude je hotová s tím, že na tohle se dá kompězoj, jo, kompězoj, stůj, nici, nebo na sklad hraček, alebo, já nevím, musí tam už udělat pokojík. Jo, ale. Stane. Takže ty, co nemají sociální sítě, tak jsem vytvořil YouTube kanál, teda tý, tak jsem vytvořil webové stránky. Jo. Tak já už asi víc skecat nebudu. Já nevím, jak je to dlouhý. Nevíte, jak je to dlouhý? Mě tady čas ubejvá. No, super, vyšlo. Tohle vypadá, že to bude trvat poněkud déle. Stranou jdeme na to. Ježišmarja. Lampičku. Tu už jsou slepý už. No, máme, ne? Pohodě.
Máme lampičku. Zase. Trhat kalhoty. Klesáme. Stoupáme. Paráda. Tak to jdeme najednou. Dojedeme si pro pivo. A sedneme si ke kávě. Kde jste čekali, že se ožerem? Ne. Dělám video. Jo, ty děláš, aha, tak povídej, no. Tak já zády, tak někam jedám, nebo... Har, soudruzi, mám říct. Jestli do té doby nezmrznu a neutopím se. Jdeme na to. Nevím, co bych měl zprostředkovat. Máme první rzetu za sebou. A máme špinavý displej. Nemám čím to čistit. Mám to čím čistit. A jak si teď podrazím ten foťák a bude po malý moment. No, lepší. Co se děje na RZ-ách a chudák hrášek ze spoda, ten plech už nikdo nesundá, podle mě. Mě tam čouhají matky, ty vole, to nikdo nepovolí. Jestli teda to přežije ten plech vůbec celkově, jestli ho nechám někde v lese, ty vole. No a to mi utrhle tu rampu, co drží motor, vole, a motor zůstane za mnou. Vždycky jak oukropeček. Jo. Máme druhou RZ-tu za sebou, jo. A my vlastně tady vůbec nejsme kvůli rally, my jsme tady hlavně kvůli tutomu, vidíte. No, tak tam jsme si polepšili, už jsme na 6. místě. Mnou hubou se nemluví. Normálně se bojím, jsem po až za ušima. Ty lidi se mi tam nějaký jivou, když jsem proštěl tu margaritu. No, otázku. Jsme u báru teď. Ne, to je... No comment, všechno uvidíte v onboarde. Je to pěkný. No to je nádherný. To je. Já neříkám, že to je ošklý. No. Já na ně nevidím. Je to krásný, je to úplně úžasný, ale chudák auto a já jsem fakt mám strach. Ty jsi taky chudák. Já jsem taky chudák, páč, mám strach. No já ne. A kdybych neměl strach, tak by si byla chudák ty. To, jo, a ten tady má ještě štětiny od kancery. Jsme sem jeli, tak za mnou vyběh kanec a ono smet má utržený vatník. Uj, už nám odpírají trať. Co smyčky, to není nejhorší. No, kolik je bylo? 8? 9? 9? Ale 9, to je jedno. Prostě jsme na 5. Tak. No. A kdyby někdo měl chuť, tak to asi jim neřeknu online, že jo? My mohli přijet to poskládat a umejt. A... Jo, no, to by bylo chuť. A chci je dám furt, jako. Ještě ke všemu. Chceš být trošku živej. Hoděj pokoj. Klobása. Klobása. Pěkný opředu. Tak dělám. Dobrý.
Tak budeš povídat, jak to běží? Co mám povídat? Tak povídej, jak vás se jsem tam viděl, takhle blízko. Já musím takhle dál. Tak. Čau. Odebírat sdílet, ty vole, ale mi se střelila vlastní vlaštovka. Zdár. Z dálky ne, přece, jako ty. A, no, jo, papá. Papá.